Děti, teďko, kolik vás tady je? Sedněte si každý na židli. Ten, kdo teďko bude mít místo. Tak. A ostatní děti potom budou na další kolo. Tak, potřebujeme jednoho navíc. Jednoho amerického vojáka třeba. Tak jestli pak jste připravení. Kapelníku můžeme, jo? A co pak budeme dělat? Co pak budeme dělat? Takže vy uslyšíte teďko známou takovou písničku z Medvídku. No a budete chodit okolo, a až to skončí, tak si sednete na židli. Kdo bude mít židli, ten bydlí. A kdo nemá židli, ten vypadává z klaven. Vítěz, ten bere všechno, tamhle velká krabice. Takže každý si hlídejte svoji židli, ale chodíme do kolečka. Tak jdem. Hned první židli tam. Stoupnou, děvčátka, výborně. A chodíme do kolečka. Chodíte, že okolo, tak to je. Kdy to přijde. Ale rychle, kdo má židli, ten bydlí. Tak kdo sedí na dvou židlích? Ne, dva na jedný, pardon. No, tak to budeš muset rozsoudit tohleto. Tak ještě jednou, takže stoupneme si, pokračujeme dál. Chodíme. Ještě tady jedna volná židle, ale tady jedna volná židle, jak je to možný? No tak nedá, teď se asi nedá nic dělat, už to budeme muset rozsoudit. Vyber si jedno, tam taky chci něco, potom. Takže můžeme pokračovat dál, tak stoupneme si, dáme jednu židli na stranu, tak ať tam to ubývá, I am Medvídky. Tady jedna židle volná, teda ještě. Nikdo si nechce sednout na židli. Pracovní úraz máme. Tak se stoupneme, jedeme dál, židli na nás stranu. A jedeme, chodíme. Zase někdo sedí na dvou židlích. Tak, ještě pokračujeme dál. Stoupnou, jdeme dál. Utíkáme. Ještě si nesedáme. Už není volná židle. A už žádná není. Tak kde pak máme ten dáreček nějaký, ne? Ke Strejdovi. Pro dáreček. Tak, zvedneme se, dáme židli na stranu jednu zase, ať nám to nepřekáží. A jdeme. Ještě jedna židla tady je. No tak. A máš
smůlu a máš smůlu, nedá tamhle dáreček, že jsi vydržel, ber si dáreček, tady. Vem si cukrátko, to tě nekousne. No a my pokračujeme dál, jsme vidíra zatím, takže Žid už máme na straně zase. Zkouší, která bude vyhovovat. A už je to bez zkoušení teďka. Ale ty jsi vyhrál, protože si můžeš vybrat tamhle. Vyber si něco hezkýho nebo dobrýho. Tak jdeme honem ze Židy, stáváme. Jdeme dál, teď jste do rána. Druhá skupina ještě čeká. Se sedět dvěma zadkama na jedný židli. Kdo pak je tam navíc? Jak to vypadá? Kočička je navíc. Kočička si bude asi pro nějaký pamlsek teda. A jdeme dál. Nejsem rozhodčí, nejsem soudce. Když oni obě dvě sedějí. Sedějí naplno. Tak jdeme dál. To je ta výhoda těch malých zadků, kde se jdou na tu velkou žili. Klidně i dva. Princezna si nechává odstup hezky. No. A asi... No sedí tam víc, nedá se nic dělat. To neutěcáš, to bude. Tak je dál židli pryč, už se nám to chýlí ke konci. Pane jo, jenom tři židle. Jdem. Nikdo nic neříká. Nedá se nic dělat. Tak a poslední dvě židle tady jsou. Tak jak to dopadne teďko? Třetí místo krásný, ano, to je pravda. Bude automaticky už šáhnout do krabice. Tak a kdo pak nám to teda vyhraje teďka? Kdo pak nám to vyhraje, voják nebo princezna? Známe vítěze, známe i všechny ostatní, kteří vyhráli taky, nebudeme říkat poražení, ale všechny ostatní, kteří taky vyhráli. Takže ještě jednou, tak ještě jednou, kdo se nezúčastnil předtím, to znamená, kdo nemá v ruce dáreček žádný, ne, že ho odevzdáte teďko, takže máme tady zase 11 dětí, nemá.